Dámy a pánové, dovolte mi zahájit českou konferenci ke charitativní sbírce a závodu o pohár Patrika Jahody. Vítám tady pana poslance Patrika Nachera, duchovního otce tohoto závodu. Dobrý den. Místopředsedu poslanecké sněmovny pana Jana Bartoška. Pěkné odpoledne. Dále pana poslance Petra Lišku. Dobrý den. Pana poslance Víta Vomáčku. Dobrý den. Pana poslance Matěje Ondřeje Havla. Dobrý den. Vedoucího kanceláře poslanecké sněmovny pana Martina Plíška. Pěkné odpoledne. A pana Heřmana Wolfa z organizace Cesta za snem. Dobrý den. První slovo patří panu poslanci Nacherovi. Jo, tak dámy a pánové, já to nebudu zdržovat, já bych chtěl všem poslaneckým klubům poděkovat za to, že se toho opravdu chopili, i zaměstnancům, pardon, zapomněl jsem. Na začátku tam byla určitá jakoby nedůvěra v to, jestli tady v oblecích nebo v šatech můžeme jezdit. Nakonec se tam na to často čekala fronta, což si myslím, že je pozitivní znamení, že to zaujalo. Jak jsem pochopil, tak soutěžili i poslanci navzájem ve svých vlastních klubech. Pokud jde o ten výsledek, tak se vybralo 80 500 od poslanců a zaměstnanců, které poputují do organizace, kterou vylosoval vlastně vítězný poslanecký klub, kterým je tedy STAN. Takže těch 80 500 půjde na svaz tělesně postižených Hrabině. To pořadí je tedy na prvním místě poslanecký klub STAN, na druhém místě Hnutí ANO, na třetím místě ODS. Nějaké statistiky možná řekne Heřman Wolf a teď je pak na rozhodnutí asi i vedení sněmovny, jestli takovouhle akci zopakujeme nebo ne. Mně osobně se to líbilo a bych chtěl všem ještě jednou poděkovat. Děkuji, pane místopředsedo, prosím. Já moc děkuji za zorganizování této akce. Je to fajn, že jsme se dokázali spojit v takovýmhle hezkým díle, který můžeme pomoct. Já děkuji všem kolegyním a kolegům, kteří se k této akci připojili a patří poděkování i duchovnímu otci, jak zde zaznělo, protože takovéto aktivity potřebují především dobrý nápad na začátku a to zde bylo, takže ještě jednou velké poděkování a já pevně věřím a kloním se k tomu, že by se tato akce do budoucna měla opakovat. Děkuji. Poprosím zástupce vítězného týmu, blahopřeji. Dobrý den, dámy a pánové, tak já bych rád poděkoval taky pořadateli a duchovnímu otci této myšlenky a jsem rád, že díky týmovému výkonu celého klubu Hnutí STAN vyrovnanému a výrazným výkonům jsme mohli přispět k tomu, že Charita v Hrabini dostane ten příspěvek. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, já nebudu děkovat, protože děkovat už jste tady děkovalo hodně a kdybych děkoval duchovnímu otci panu Nacherovi, tak by nám pověrost a už by s ním bylo k nevydržení. Já bych chtěl za ODSku říct, že jsme bojovali jako lvi a nakonec jsme skončili třetí. Jestliže jsem v úterý říkal, že jsme černými koni této soutěže, tak opravdu jsme, protože jestli se nepletu, tak naše ODSka vybrala jednoznačně nejvyšší částku a to je 18 500 korun, takže komu nechám to na půjtě. A děkuji za, samozřejmě děkuji za zorganizování a přeji vám krásný víkend. Jo, dobré odpoledne, dámy a pánové, jenom asi takové krátké zhodnocení, to, co jsme si od toho slibovali, od tohoto charitativního závodu a závodu říkám v uvozovkách, tak to se asi splnilo, ten zájem byl nečekaný i mezi našimi poslanci, možná trošku nečekaný i od nás, takový zájem jsme si fakt nemysleli. A nemyslím si, i když teda jsme nakonec nevyhráli, jsme na čtvrtém místě, tak v tomhletom závodě asi nejsou vítězové, nejsou poražení, protože to je charitativní věc a vítězové jsou všichni a rádi přispějeme samozřejmě naším dílem do vítězné Hrabině prostřednictvím Hnutí STAN. Děkuji. Děkuji. Já bych chtěl také poděkovat duchovnímu otci tohoto závodu a chci říct, že zaměstnanci kanceláře poslanecké sněmovny se rádi zúčastnili, že se těšíme na další takovouto akci. Také chci říct, že tuto krásnou cenu předáme potom za účasti i paní předsedkyně v nějakém vhodném termínu. Chtěl bych také panu poslanci poděkovat, protože ti, co neměli možnost pracovních nebo jiných důvodů, že třeba nebyli přítomní ve sněmovně,
provozovně, tak handbike trenažer tady bude umístěn teď nějakou dobu, nedaleko jednacího sálu, takže poslanci, zaměstnanci, případně asistenti a další budou moci handbike využívat. Máme s panem poslancem uzavřenou smlouvu předběžně do konce roku. Takže ještě jednou jsem rád, že se zaměstnanci mohli této vlastně charitativní akce zúčastnit a jako kancléř chci říct, že budu tyto akce do budoucna podporovat. Děkuji. Děkuji a o zhodnocení požádám i pana Peřmana Bohu. Musím si přiznat, že když za mnou pan Patrik Nacher přišel s tím, že by měl zájem zorganizovat takovouhle akci v poslanecké sněmovně, tak byl jsem hned pro, teda strašně se mi to líbilo, ale nevěřil jsem tomu, že se tady bude závodit, spíš to budou lidi zkoušet a že naše organizace spojuje lidi a že propojíme dohromady ty kluby, které tady jsou a že to bude takový hezký 4 dny, který tady strávíme. Hodně jsem se mýlil, protože se, kdo si na to sedl, tak závodil opravdu, co to šlo a bylo to strašně krásné to sledovat. Bylo hezký sledovat vývoj toho závodu jako takového, vývoj závodu mezi i v samotných klubech závodili mezi sebou lidé. Jsme prostě strašně soutěživý národ a když to uděláme všichni pro dobrou věc, tak o to dává mnohem větší smysl. Strašně se mi líbí, že se líbí i cena, kterou jsme nechali vytvořit uměleckého kováře na vozíku pana Dušana Jančičky a myslím, že ta cena je nádherná a jsem moc rád, že se to všechno podařilo a věřím, že to nebylo naposledy a že se to taková krásná tradice, že tady budeme scházet pravidelně a společně budeme podporovat ty, kteří to opravdu potřebují. Moc děkuji všem. Všem děkuji a je prostor pro vaše otázky, jestli nějaké máte. To asi nevidím, takže děkuji za pozornost a přejeme hezké odpoledne. Děkuji.